poslední kolo kotlíkových dotací. Nová webová aplikace o městských investicích. 466. lázeňská sezóna zahájena. Dvoudenní republikové mistrovství republiky mažoretek v Hranicích. První army test pro veřejnost. Zahájení 17. evropských jazzových dnů. Volby do Evropského parlamentu již tento týden. Opět vás vítám u Hranického televizního zpravodajství. Dobrý den. Na začátek pro vás máme několik informací z posledního jednání Rady města. Město Hranice má ve svém rozpočtu pravidelně 500 tisíc korun na grant, který je určen na obnovu a opravu památek. V tomto roce v prvním kole tyto prostředky nebyly ještě vyčerpány, takže rada vyhlásila výběrové řízení na otevření druhého kola. Je tam 305 tisíc korun. Ty podrobnosti, za kterých je možno čerpat tyto finanční prostředky, budou zveřejněny na webu města a v místních sdělovacích prostředcích. Výhodou tady tohoto dotačního titulu je, že se nemusí jednat o zapsané nemovité kulturní památky. Podmínkou je, aby se tyto nemovitosti nacházely v městské památkové zóně. Tento dotační titul si klade za cíl podpořit majitele nemovitých kulturních památek a vůbec nemovitosti, které se nacházejí v památkové zóně, protože, jak známo, tak oprava památky je vždycky náročnější než oprava běžné nemovitosti, tak aby se občanům vykompenzovaly tyto zvýšené památky, tak je určen tento titul, no a zároveň je to takový stimul města, aby historické jádro vzkvétalo a byly v něm opravené domy. Rada se zabývala také dalším kolem kotlíkových dotací. Vedle kraje občanům na výměnu starých kotlů opět přispěje také město. Krajský úřad Olomouckého kraje vyhlásil třetí kolo takzvaných kotlíkových dotací. Je to ve své podstatě odstranit kotle na pevná paliva, která mají již dnes nesplňující emisní třídu. Jinými slovy, když jsou zimní inverze, tak samozřejmě způsobují znečištění ovzduší. Myslím si, že to je dobrý počin a lidé by se nad tím měli zamyslet, protože je to příležitost, při které Olomoucký kraj nabízí 75-85% dotace na výměnu těchto kotlů. Město Hranice má zájem o tento program, snaží se lidem napomoci, protože podání přihlášky k Olomouckému kraji musí být v elektronické formě. Vyřizuje to za město Hranice Hranická rozvojová agentura paní ředitelka Škrobánková a včerejší jednání rady také napomohlo tomu, že byla opět odsouhlasena přídavná nebo pomocná dotace k této vyhlášené struktuře ve výši 7%, protože je vlastně nabízena výměna nejenom za peletky, nejenom za plynové kotle, ale jsou nabízeny podpory i pro instalaci tepelných čerpadel, což považuji za důležité a každý má tedy možnost, přestože má starý plynový kotel, má starý kotel na pevná paliva, vyměnit tento zdroj za zdroj, který tedy bude sloužit další léta, ale hlavně nebude v Hranicích způsobovat znečištění ovzduší. Hranická radnice připravila další chytrou webovou aplikaci. Občané se v ní dozví vše o hlavních investicích města, které jsou vyšší než 500 000 korun. Na našich webových stránkách je momentálně spuštěna nová webová aplikace, která ukazuje, jaké investice vlastně ve městě se zahájily a jaké investice se chystají. Je to mapová aplikace, to znamená, že je to velmi přehledné. Občan se může na mapě Hranic podívat, kde se které akce připravují a pokud si tu akci, jednotlivou akci rozklikne, tak hned zjistí, v kterých termínech by ta akce měla proběhnout, co to je vlastně za akci a také, kdo ji má na starosti a jak vlastně předpokládáme, že by, kdyby měla skončit.
Je to další krok k tomu, abychom zlepšili informování občanů. Je to jeden z mnoha, vlastně jedna z mnoha věcí, kde se snažíme tu informovanost zlepšit, ať už jsou to různé mobilní aplikace, ať už je to například rozhlas pro Drahotuše, anebo právě tato aplikace, která umožňuje přehledně, rychle a velmi jednoduše zjistit, které nejdůležitější akce město připravuje a které nejdůležitější akce město už i zahájilo. Pozbírat dobrovolně odpadky ve svém městě je určitě záslužné. Jen by se tyto odpadky neměly zapomenout nakonec odvést. Už více než měsíc hýzdí okolí cyklostezky Bečva u zahrádkářské kolonie tyto odpadky. Podle místních usedlíků se jedná o odpadky nasbírané při akci Uklidme hranice, která probíhala na začátku dubna. Při úklidu města nasbírali dobrovolníci více než tunu odpadu. Na odvoz těchto pytlů se ale asi zapomnělo. Lázně v Teplicích nad Bečvou mají za sebou slavnostní otevírání letošní sezóny. A na kolonádě se prakticky nedalo ani hnout. Bohatý program si totiž nenechali ujít tisíce návštěvníků. 466. Již tolik let mohou lidé využívat léčivé účinky lázní v Teplicích nad Bečvou. Je to až neuvěřitelné, jak dlouho už lázně léčí svou uhličitou vodou. Jsme velmi rádi za to, že se lázním daří a že přinášíme i další novinky v léčbě pohybového aparátu i oběhových chorob. V posledních letech naše lázně navštěvuje více jak 18 000 klientů neboli pacientů, kteří se u nás léčí s různými civilizačními chorobami nebo jsou zde po operacích srdce. Letošní sezóna věřím, že bude opět tak úspěšná, jako byly ty předchozí. Očekáváme opět plné lázně. V letošním roce jsme připravili novinku suchou hydromasážní vanu. Je to výborná procedura pro klienty, kteří třeba nemají rádi takový ten osobní dotek toho maséra. Tady budou v soukromí na masážní vaně, která masíruje naprosto úžasně. Takže věřím tomu, že tato procedura bude velmi oblíbená u nás. A můžu říct, že naprostá většina klientů si pobyt pochvaluje, pomáhá jim vrátit se do běžného života bez bolesti, bez nutnosti brát třeba velké množství léků. A i tento rok zahájili lázně hlavní sezónu ve velkém stylu. Nechyběly desítky stánků, atrakce pro děti, ani hudební vystoupení na dvou pódiích. Jak hluboká má být řeka, která dokáže hříchy smít, všude jsou plná města. A není se kam skrýt, tak součty našich rodných čísel je pravdivá věc. Pokud chceš vystoupit z toho vlaku, musíš vádět. Vojáci by měli mít nejen pro strach uděláno, ale také dobrou fyzickou kondici. Zájemci z řad veřejnosti si nyní v Hranicích mohli vyzkoušet, zda by po fyzické stránce požadavky pro vstup do armády splňovali. První army test pro veřejnost se v Hranicích uskutečnil v areálu SK Hranice. Zájemci si zde mohli vyzkoušet, jakými disciplínami procházejí profesionální vojáci při pravidelném přezkoušení z tělesné zdatnosti. Účastníci army testu si vyzkoušeli celkem 5 disciplín. Kliky, zhyby, lehsedy, dřepy a 12-minutový běh. Něco je extrémně lehký, něco je extrémně těžký. Pro mě byl nejhorší ten běh, protože normálně vůbec neběhám. Já jsem takový línej kulturista, takže já radši zvedám činky než někde i tam. Si chtěla dokázat, jestli mám na to fyzičnost tady s těma mladýma třeba, nebo mladšíma, jestli to dokážu. A chtěla jsem vzít dceru, aby to viděla, kdyby náhodou někdy ta armáda ji chytla, protože už jsem na to stará, ale ta mládež přece hned k tomu směřuje.
podíváme se na mezinárodní střeleckou soutěž do vojenského újezdu Libavá. A konečně vám prozradíme, kolik živnostníků v současnosti podniká v centru města. S jarem se probouzejí nejen rostliny, ale i hmyz. Nejinak je tomu i u včel, které se právě na jaře rády rojí. Na takový roj můžete klidně narazit i uprostřed města. Nějaké to včelí žihadlo za svůj život schytal snad každý. A pokud není člověk alergický, dá se to docela v klidu zvládnout. Kdyby se však do vás pustil takovýto roj, už by to asi bylo horší. I tento včelí mrak na vás nicméně může na jaře číhat přímo uprostřed města. Rojení včel je přirozený způsob množení včelstva. Uchylují se k němu především tehdy, je-li jim už úl příliš malý. Pokud tedy na roj náhodou narazíte, hlavně je zachovat klid a roj nerozdráždit. O odchyt včel se následně postarají včelaři, kteří je vrátí zpět do úlu. Jazz, Evropa a hranice. Co vám z těchto proměnných vychází? No přece Evropské jazzové dny v Hranicích. Další ročník festivalu Evropské jazzové dny zahájila vernisáž tematické výstavy výtvarníka Jiřího Slívy Jazz pro oči. O hudební podkres vernisáže se postarala místní mladá jazzová formace Two Jazzy. Výstava v galerii Severní křídlo zámku potrvá do 7. června. Dnes zahajujeme už 17. ročník evropských jazzových dnů tady v Hranicích. První koncert hranických jazzových dnů v zámeckém klubu patřil duo Michal Žáček a Mário Separovič. Zatímco prvně jmenovaný střídal v průběhu večera saxofon s flétnou, jeho parťák se po celou dobu držel u kytary a mikrofonu. A nejen evropské jazzové dny, ale také evropské volby. Ty nás čekají již tento týden. V pátek 24. a v sobotu 25. května proběhnou na území celé republiky volby do Evropského parlamentu. Volební místnosti se otevřou v pátek od 14 do 22 hodin a v sobotu od 8 do 14 hodin. Volební lístky by měly být doručeny do poštovních schránek nejpozději 3 dny před konáním voleb. Pokud volič lístky neobdrží nebo ztratí, dostane ve volební místnosti lístky náhradní. Do volební obálky následně vloží pouze jeden lístek strany, pro kterou se rozhodl. Volby se konají na území celé Evropské unie a Česká republika si v nich volí 21 europoslanců. My vám přejeme šťastnou ruku při výběru těch nejlepších kandidátů a já se na vás opět budu těšit příští týden. Naschledanou.